Jméno sexy hollywoodský hvězdy jsem si vypůjčil jenom pro přilákání pozornosti, protože tady ta motorka si ji rozhodně zaslouží. Řada V7 od Guziny už tu s náma je od dob, kdy můj fotr tahal ještě kačera. A já jsem ji poprvé zaregistroval tak před 10 lety. No a co se nám tu za těch 10 let změnilo? Nejzásadnější změna se nám stala tady na motoru. Nemějte strach, je to furt to samý starý dobrý dvouventilový Včko posazený na štorc, jak to u Guzin máme rádi. A to poslali vlastně už v loňském roce konstruktéři do posilky, kde vybušil krásných 100 kubíků a přibral na síle 13 koní a 13 Nm. A jak by vám řekl jistě každý správný fitnessák, když nabereš na jedné partii, musí zamakat taky na těch ostatních. Takže se přidávalo na rámu a přidávalo se na kivce. Zadní guma nám zmacatěla z původní 130 na 150 a tu pak tlumněj nový, silnější progresivní tlumiče. No a pak jsou tu změny spíš takového kosmetického charakteru, kde se nám změnilo světlo, to šlo níž, a pak se změnil úhel řízení. Na Guzinách je právě strašně krásná ta jejich anatomie. Začínáte Včkem, jak od Arnolda v nejlepších letech, pak spojka, převodovka a na konci pohybového ústrojí převod z kardanové lhoty. I přes velký objem palivové nádrže si motorka stále zachovala svoji úzkou linii, což je velice sympatický a potěšující. Ta nádrž nijak nečumí do boku, jo, nepřekáží nohám, kolena mě v podstatě zapadnou krásně do těch výřezů. Já to mám tak akorát při své výšce 188 cm, je to tak přesný. Vzhledem k tomu, že to má 21 litrů a spotřebě, která se během testu pohybovala kolem 4 litrů na 100 km, to dává velký rádius pro cestování.